I'm curious if you have a favorite design, favorite feature, something that you're most proud of. Favorite one is the one that's coming. I think that we can't talk about. Dnešní video bude něco. Interview s Franz von Holzhausenem, hlavním designérem Tesly, se dozvíme insighty ohledně Elonova leadershipu, designového procesu Tesly, vysvětlí, proč Cybertruck vypadá tak, jak vypadá, a podle domněnek některých Franz možná líknul informace o novém autě. Já jsem Kuba, vítám vás u novinek o Tesle, pojďme se na to podívat. Hi, my name is Franz von Holzhausen. I head up design for Tesla. I've been doing this for about 15 years now. I got into designing cars actually through my dad. My dad's a designer. I heard about this great school in Los Angeles called Art Center and started my career with Volkswagen and Audi. And then I've been through various companies through the years until I got the phone call from Elon one day. I was working at Mazda at the time and had been there for about 3.5 years. You know, we were doing really exciting stuff, but I also felt like Mazda wasn't really focused on sustainability. And I had been reading about this little car company that was using batteries and putting them in cars, and I think I read it in Popular Science or something, an article, and I was really intrigued. And then through a friend got connected to Elon, and we had a really great conversation. I went up to meet him at SpaceX and was just really impressed with what he was pulling together at that time. This was mid-2008. And so both Tesla and SpaceX were in their infancy and just really getting started. But I just felt like here's a company and a guy incredibly focused on sustainability, trying to do something that no other car company was doing and be 100% electric. And yeah, we connected, and I don't know, the rest is kind of the history that's around us. What is it like to have Elon Musk as a boss? Elon's a great boss. I mean, he's always pushing the boundaries, always pushing the limits, and always keeps us trying to be as radical as possible, never accepting the status quo, always trying to take one extra step to make sure something is perfect. He cares a ton about what the customer perception is. How does the customer relate to the product? What's the experience they're going to have, and he cares deeply about that, and so we are constantly worried about that as well and constantly focused on that. So I mean, he's just, like I said, he's just always pushing us and getting the best out of everybody on the team. Tady můžeme vidět dva velmi zajímavé insighty ohledně Elona Muska. Prvním z nich je, že jako lídr, jako šéf, který se snaží dostat z lidí to nejlepší, se neuspokojuje s dostatečným. Nebojí se nemožného a snaží se fakt lidem pomoct. Ale zároveň přitom všem myslí na customer experience, myslí na to, jaký zážitek s tím produktem mají ti koncoví zákazníci. A to je důvod, proč Tesla nepotřebuje reklamu, protože se neustále snaží dělat ten nejlepší produkt, co jenom jde. A proč jejich produkt je tak neskutečně dobrý, že ho lidi chtějí, protože Elon a jeho tým ho neustále zlepšují a kladou si kriticky těžké otázky. Jak můžou udělat zážitek pro zákazníka ještě lepší? Jak si lidé více mohou užívat tu cestu v autě? Je něco, co řidičům znepříjemňuje tu jízdu nebo používání toho produktu, a případně jak to můžeme zlepšit, jak to můžeme opravit. A na konci ta otázka je, jak můžou lidi tento produkt milovat ještě víc. Toto je jedna z Elonových velkých stránek a dělá to s Teslou a snaží se to teď dělat i s Twitterem. A pokud uděláte neskutečný produkt, který lidé milují, tak se prostě bude prodávat sám. Are there any moments when the two of you disagreed on a design element? Any stories that come to mind? Yeah, I mean, we've agreed to disagree, but ultimately he's the boss, so. Talk about the Cybertruck design. How did this design come to be? The Cybertruck is one of these rare moments where, in a way, form followed function. A lot of times we put the form in front of the function, especially in the automotive world, and it's really tough to mix the two. But Cybertruck was really born out of the idea of a different way of manufacturing a material that put the toughness on the outside. So we really wanted to use stainless steel as a material so that the hardest part of the vehicle was on the outside, not the delicate paint. And it felt right for a truck that's used in
like a Swiss Army knife in any kind of environment. Has to be tough. So stainless steel is really tough to form, especially when you make it bulletproof or thicker to withstand impacts and not be damaged. And so we really looked at new ways of manufacturing it. You could only break form and form it in one direction. You can't do compound curves or things with the thickness of the stainless steel that we're using. So it really led us to a design that was really planar, really simplistic, and was also a chance to break the paradigm of what pickup trucks have been for the past 60 or 70 years. They're the same. They're kind of this. Většina aut se dělá stylem, že se musí ten design líbit zákazníkům, že ten design musí být estetický a přitažlivý. A až pak se do toho designu vpěchuje všechna ta funkčnost, co tam má být. Cybertruck je dělaný přesně naopak. Jak uděláme toto auto neskutečně silný, tvrdý, odolný, aby se neničilo? Použijeme nerezovou ocel. Jak natvarujeme nerezovou ocel, když s ní nemůžeme dělat křivky? Tak prostě uděláme hranatý auto. Takže už tady ty požadavky, už tady ty funkce ovlivňují to, jak ten finální design bude vypadat, což není vůbec obvyklý. Další point bylo, že všechny nákladní automobily vypadají úplně stejně, skoro 60 let stejný design, který ke všemu ani není aerodynamický kvůli té zadní kapotě, kam se dávají věci. Skrze ten funkční design nakonec došlo k řešení, díky kterému Tesla absolutně vynikne mezi konkurencí. Nikdy nikdo neudělal podobný auto, což automaticky vede k tomu, že přitáhne miliony a miliony očí a píše se o tom všude od vydání tady toho, takže skvělý marketingový tah. I'm curious if you have a favorite design, favorite feature, something that you're most proud of. Poslouchejte velmi pozorně a sledujte Francu v obličeji. I'm curious if you have a favorite design, favorite feature, something that you're most proud of. Favorite one is the one that's coming. I think that it can't talk about. Je nadšený ohledně toho designu, který přichází a nemůže o něm mluvit? To pravděpodobně myslí robotaxi nebo jiným názvem Teslu Model 2, ale o tom Elon se už v nedávné době zmínil a dokonce řekl, že to auto chystají a je to jednoznačný, takže proč by o tady tom autě nemohl mluvit? To už není tajné. Takže někteří lidé si myslí, že možná indikuje další auto, které Tesla chystá, o kterém ještě vůbec nevíme. Každopádně sedí v Petersonově muzeu, kde jsou vystaveny všechny ty úžasné auta, které navrhl a nadizajnoval od Roadsteru po Tesla Semi a stejně odpovídá takhle, že se nejvíc těší na ten design, který přichází a nemůže o něm mluvit. Možná mluví o dalším designu, o kterém ještě vůbec nevíme a netušíme, co to bude. Možná ne, jedná se pouze o domněnku, dejte mi v komentářích, co si myslíte vy. I'm really excited about Cybertruck. I think this vehicle has the chance to be something really radical in a pretty normal space. So I'm looking forward to that shake-up and seeing them out on the street. And it's incredibly functional. It's not just the way it looks. It's as functional as any of its competitors, if not more. And so I think people use it in ways that we can't even expect, and it'll be great to see how that plays out. To jsou asi největší zajímavosti, co jsem v tom interview viděl. Pokud vás zajímá celý, dávám vám odkaz do popisku. Před pár dny neoficiálně Apple vyhrožoval Twitteru, že ho stáhne z App Storeu a Elon na základě toho napsal nějaký další tweety, kdy se chtěl pustit do války, ale do toho nebudem zabíhat. Každopádně včera psal, že se viděl s Timem Cookem v tom Apple Headquarters, kde se pobavili a dál tady píše, že děkuje Timovi za to, že mu ukázal to krásné sídlo společnosti Apple a děkuje za dobrou konverzaci, mimo jiné vyřešili to jejich nedorozumění ohledně možného odstranění Twitteru z App Storeu a Tim řekl, že Apple o tom nikdy neuvažoval. Což je náhoda, protože včera bylo demo Neuralinku, kde Elon mluvil o tom, že pravděpodobně iPhone se bude využívat na propojení toho jejich zařízení, takže možná shoda náhod, možná by design. A nakonec dneska se oficiálně budou předávat Tesla Semi nákladáky. Bohužel to je ve 3 hodiny našeho času, ale až ráno, což znamená ve čtvrtek. A zítřek vám o tom zkusím přinést ty nejnovější informace, co se tam stalo a o čem jsem mluvil. Pokud jste se dozvěděli něco nového a video vám přineslo do toho, můžete mi dát like nebo subscribe a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky. Čau.